Ježíš je všude přítomný, má aspekty Boží a je i na tomto místě a klepe na tvé srdce. Já jsem se s Bohem setkala a proto vám říkáme, že Bůh je živý, Bůh přijde, není času otálet. Neposlouchejte ty, kteří vám říkají, že Bůh neexistuje. Bůh existuje, Bůh je živý. A my se taky modlíme za naše města, my se modlíme i za toto město Brno a žehnáme tomuto městu Brnu, protože žehnáním spravedlivý se pozvedá město. Protože už bylo řečeno, není rozdílu. Všichni zřešili a jsou daleko Boží slávy. Každý potřebuje odpuštění. Každý potřebuje odpuštění svých hříchů a narození se z Boha. Poznal jsem Ježíše Krista, řekl jsem takovou krátkou modlitbu a on zachránil můj život. Pán Ježíš řekl, já jsem ta cesta, já jsem ta pravda, já jsem ten život. Nikdo nepřichází k mému otci, nežli skrze mne. Nebyl jsem k tomu hostejný, dával jsem si otázky, kladl jsem si otázky. Proč to nefunguje? Proč všichni chcou být milování, chcou se být dobře a přesto to nefunguje? Takže pořád tady zní jméno Ježíš ve městě Brně. Pořád tady zní jméno Ježíš Kristus ve městě Brně. Pan Ježíš opravdu žije a kdokoliv se na něj, máte někdokoliv problém, tak se na něj obraťte, protože on vám chce pomoct, on touží po vás, po vašem srdci. Ty jsi volný, protože znáš svůj cíl, víš kam jdeš, poznal jsi pravdu a ta pravda tě osvobodila. A to je ta svoboda.